Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život. U tématu, kterému jsem dala název Víte, kdo jsme, aneb strach z iluze. Já počkám, až se připojíte, až mi napíšete zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. A hned poté bych se pustila do tématu, které považuji z toho dnešního pohledu a vůbec z toho, co se teď kolem nás děje, za velmi, velmi důležité. Já v každém třetím, čtvrtém mailu, které mi píšete, čtu o tom, že máte z něčeho obavy, že máte z něčeho strach, že vás to úplně paralyzuje a že zkrátka nevíte, jak si s tím poradit. A tak jsem se rozhodla pro toto vysílání, kde se vám budu snažit stručně a velmi, velmi jednoduše vysvětlit, jak to funguje, ale hlavně vám dám tipy, jak si s tou situací můžete poradit, jak s tím můžete naložit, protože teorie, ať je jakkoliv krásná, je jedna věc, ale pokud to nedokážete nějakým způsobem navnímat a uchopit a převést do té praxe, do vašeho jednoho konkrétního života, tak by to bylo úplně k ničemu. Takže ještě jednou, já vás srdečně vítám u tohoto živého vysílání, které bude o strachu, bude o obavách a bude o tom, jak s nimi pracovat, aby se váš život změnil, aby se vám ulevilo, abyste přestali mít obavy, kdykoliv máte udělat něco, z čeho prostě ten strach máte. Takže pevně věřím, že naše spojení funguje, vidím, že se připojujete a já bych začala takovým obecnějším úvodem a dostaneme se k tomu danému tématu. Víte, když se řekne strach, tak spousta lidí si představí desítky situací. My osobně známe desítky situací, kdy ten strach cítíme. To znamená, ať už to je při pohovoru na nějaké nové místo, nebo ať už to je, když se probouští v práci a vy máte pocit, že přijdete o zdroj obživy, ať už to je strach, když máte jít poprvé na rande, jestli se někomu budete líbit, nebo strach, že neuděláte zkoušky v autoškole, že neuděláte maturitu, že někdo, kdo z vaší rodiny je vážně nemocný, může odejít z této fyzické reality, nebo naopak, že někdo onemocní, nebo že onemocníte vy, nebo že se něco stane, nějaký úraz vám nebo vašim dětem. Víte, těch strachů, které kolem nás jsou a které v naší realitě se můžou stát, těch jsou tisíce. Těch jsou tisíce. A určitě i vy máte nějaké takové, které neustále zaměstnávají vaši mysl a neustále tomu věnujete pozornost, tomu věnujete myšlenky. Já vás poprosím, jestli jste teď u živého vysílání, tak než budu pokračovat dál, napište mi do komentáře, jaký strach je ten váš, jaký aktuální strach je ten váš. Tak. A já bych vám chtěla říct, že v první řadě z mého pohledu je třeba si uvědomit neskutečnou sílu našich myšlenek, pocitů a slov. Protože my tady žijeme vlastně v určité chiméře, v určité iluzi o tom, že ta slova, ty myšlenky a ty pocity a všecko to tak se sebou souvisí a něco z toho pramení a něco to v nás vyvolává, je něco, co definuje náš život. A ono to možná tak úplně není, jo? My totiž v první řadě, pokud chceme o strachu mluvit tak, jak stojí, tak bychom mohli říct, že strach je něco, co se rodí někde v naší amygdale, mohli bychom začít od dinosaurů, ale opravdu o tom si nemyslím, že bude dnešní vysílání. A že tam je takovej ten put, který nám říká, že když cítíme strach, že bychom měli buď utíct, to znamená uprchnout, nebo zkrátka bojovat a jít do nějaký takový tý odvety, a nebo nás to úplně zmrazí na místě, jo? Že nás to úplně paralyzuje. A to jsou tři věci, které se v nás můžou odehrávat a tři věci, které mají úplně stejné psychosomatické následky. To znamená, okamžitě se nám napnou svaly v celém těle. Když se napnou svaly, tak do nich pumpujeme krev. Ve chvíli, kdy do nich pumpujeme krev, tak ta krev nezbývá pro ten zbytek těla. To znamená, my bledneme, my se můžeme třást, my máme studené ruce a tak podobně.
taky můžeme mít někdo střevní potíže nebo pocit, že je budeme mít, zvyšuje se nám tlak a potíme se a zkrátka máme pocit, že to naše tělo reaguje nějakým způsobem na tu danou situaci. A v takovou chvíli, kdy se nám tohle děje, a myslím, že jsme to zažili všichni, tak zažíváme neskutečný stres, neskutečný napětí a takovej ten pocit, že můžeme umřít. Jo? Je tam v nás pořád v tom podvědomí pocit neskutečného ohrožení. A tady je třeba si uvědomit ten základ, aby se nám podobné situace neděly, alespoň v takové plné síle, která nás opravdu může ohrožovat na úsudku, na rozhodnutí a pak děláme zbytečně spoustu chyb. A ta nejdůležitější věc, kterou je třeba si uvědomit, že kdo jsme? Kdo jste? Protože dokud budete brát, že my jsme to tělo, a my jsme ten racionální vhled, který nám toto říká, a že my jsme to, co nás definuje od malička, to znamená, někdo vás definuje třeba jako dceru nebo syna, nebo vás někdo definuje jako někoho schopného nebo neschopného, výborného studenta nebo lajdáka, někoho hašteřivýho, někoho povrchního, někoho vzteklýho, zkrátka lidi vám dají neskutečnou spoustu nálepek, které vy si nesete na bedrech celý život a podle nich se definujete. A víte, je to směšný. Je to směšný v tom kontextu, že vy z toho nejste nic. Pokud se nad tím zamyslíte, tak jediné, co my jsme, co jsme všichni, je, že jsme bytosti, že jsme energie. Že jsme vibrující energie. A pokud si toto uvědomíte, protože na to velmi, velmi často zapomínáme, tak vám dojde, jak zbytečně manipulativní a jak zbytečně odpojené jednání bývá to, co dělají ti druzí lidé směrem k vám. Je to krásně vidět v obchodní sféře nebo na politické scéně nebo na vztahu student a profesor, nebo i na vztahu dítě a rodič, pokud je tam ten vztah trošku direktivní, jak opravdu má spousta bytostí pocit, že jsou něco navíc. Že je definuje nějaká jejich zkušenost, nebo titul, nebo věk, nebo jenom pozice, nebo profese, kterou dělají. A víte, přitom je to tak irelevantní, protože nikdo nemůže být výš než vy a nikdo není níž než vy. A ve chvíli, kdy si to člověk uvědomí, tak ztratí nezdravý respekt, protože pokud bytosti nejsou rovnocenné, pokud nejsou na té jedné linii, tak mají neustále pocit, že musí k někomu vzhlížet, že musí někoho poslouchat, že musí plnit něčí rozkazy. Děti mají velmi často pocit, že musí plnit to, co chtějí rodiče, a přitom je to jejich sen. Ne sen těch dětí, a těm dětem může být už 20 nebo 30 let. Víte, když se nad tím pozastavíte, tak ve chvíli, kdy my bychom byli schopni si do našeho podvědomí vimplantovat program, že jsme si všichni rovni a že tady není nic takového, co jsme si my jako lidé vymysleli, to znamená určitý, že někdo je tady a někdo je tady, tak ztratíme valnou část našeho strachu. Protože ta právě pramení z toho rozkastování těch lidských bytostí podle atributů, který si vymysleli pouze a jenom lidi. Je to jako nějaká špatná digitální hra, kdy vám někdo je schopen zkazit celý život jednou jedinou větou, že řekne, že se na to nehodíte, nebo že jste na to nezralý, nebo že na to nemáte věk, nebo že už jste na to staří, nebo příliš mladí, neskušení, že to nikdy nedokážete, že jste k ničemu. Kdo z vás nikdy neslyšel větu, která ho nějakým způsobem ranila, která se podepsala na tom, jak jste se cítili, která se podepsala na tom, jaké další kroky jste potom dělali? Víte, když si to připustíme, a když se zamyslíme nad tím, jak je vlastně jednoduchý někoho srazit, někomu ublížit, někoho ranit,
tak nám dojde jedna zásadní věc, že si to nemusíme vztahovat sami k sobě, že to pro nás nemusí být vůbec důležité, pokud my se naladíme na portál našeho srdce a otevřeme to srdce tak, aby bylo jasný, že my jsme tady z toho bytostního hlediska primárně jako energie, jako bytosti. A když to dokážete, tak nejen, že budete do svého okruhu lidí přitahovat podobné osoby, ale zároveň se z vašeho okolí začnou vytrácet lidé, kteří mají portál srdce úplně zavřený a myslí si, že pokud jsou starší než vy, anebo vás zaměstnávají, tudíž mají nějakou moc nad vámi, nebo vám dávají peníze za nějakou činnost, tak vás můžou buzerovat a můžou si na vás léčit vlastní nedokonalosti, slabosti a mindráky. Ale nemůžou, pokud to nedovolíte. A vy máte na to se schopit a ne oplácet stejným, ale přes ten portál lásky se začít na svět dívat jinak. Víte, já vždycky říkám, když má někdo takový ten primární stres, třeba z nějaké zkoušky, tak je dobrý opravdu pochopit, že před vámi stojí lidé, jako jste vy. Někomu pomáhá třeba to, že si toho člověka představí, jak sedí na záchodě. Někomu může pomoct, jak si toho člověka představí, třeba když jeho vyhodili z práce, nebo když on něco nedokázal, protože to, že někdo teď nad vámi v tu danou chvíli má imaginární moc, to znamená jeho ano nebo ne, řekne, jestli vás vezmou nebo nevezmou, neznamená, že to ten člověk nezažil taky. A hlavně neznamená to, že byste to měli brát jako něco osobního, jako něco důležitého, jako něco, co bude definovat váš život. Protože pokud to nedovolíte, tak to váš život definovat nikdy nemůže a nikdy nebude. Vy ho tvoříte sami. Pokud někam půjdete a ucítíte, že opravdu strach máte, prosím vás, zkuste se nadechnout a vydechnout a nadechnout a vydechnout, zkuste se uvolnit a říci, ať se to děje tak, jak má. Teď je to jedno. Víte, i když vám to přijde až absurdní, například v situaci, kdy jdete za nemocným člověkem do nemocnice, tak pokud vy z toho nedokážete stáhnout to lpění, tak tomu jenom přitížíte. Pokud vy dokážete za někým nemocným jít, nebo jít na pohovor, nebo jít na rande a pochopit, že ať to dopadne jakkoliv, tak to tak dopadnout mělo a vy si můžete v hlavě představovat, jak to má dopadnout nejlépe a tím tomu můžete pomoct, tak máte vyhráno. Pokud ale někam půjdete a bude vám tlout srdce a budou se vám potit ruce a budete mít pocit, že to dopadne šíleně, tak tam radši nechoďte. Protože ta situace energeticky bude se pomalinku odvíjet tak, jak vám se odvíjí ve vaší hlavě a jak se skrze vaše energetické pole posiluje. To znamená, pokud to nedokážete pro tu danou chvíli ovládnout, a než se s tím naučíte pracovat, tak tam nechoďte. Tak to odložte. Vyberte si jinou práci. Jděte k maturitě později. Přestaňte se neustále uvádět do toho stresu, že když to neuděláte teď, tak se něco hroznýho stane. Mnohem horší věci se dějou, když to děláte a jste v tom stresu, který až ohrožuje váš život. Nejenom proto, že v tu chvíli přes negativní emoce a neprospěšné emoce vytváříte něco špatného, ale i proto, že vám je fyzicky tak zle, že opravdu se vaše srdce může i zastavit. Znám spoustu lidí, kteří se dokážou během minuty dostat do tak šíleného kritického stavu, že jejich hodnota tlaku nejde skoro ani změřit, jo? Jak je vysoká a nebo jak je nízká. Každý člověk psychosomaticky reaguje jinak. Takže naučte se nejprve s tím strachem v té krizové situaci pracovat a až potom se do té krizové situace nějakým způsobem směřujte, abyste to podchytili a naučili se to včas. No, jak na to? Jak pracovat s tím, pokud vnímáte, že to takto je a pokud vám nestačí vizualizace a přijetí toho, že všechny bytosti jsou si rovny a že to, co se tady odvíjí, není primárně zkrátka nejdůležitější. V první řadě je dobrý pochopit,
že máte v hlavě možnost okamžitě odpoutat pozornost k něčemu jinému. Tuto schopnost má každý jeden člověk, každý jeden zvlášť, každý jeden z vás, pardon. A pokud vy se nad tím zamyslíte a dokážete ve chvíli, kdy to vnímáte, jo, začíná vám les mráz po zádech, klepete se, cítíte napětí, úzkost, nevíte, co s tím, řekněte si dost. Řekněte si prosím dost. A hned zatím dost, odveďte vaše myšlenky k něčemu jinému. Může to být cokoliv. Může to být, že vypočtete nějaký příklad. Můžete mít sebou papírek a na tom papírku příklad. Třeba 367 minus 16 plus 289. A vypočtěte ten příklad. Stáhněte tu vaši pozornost k této činnosti, abyste odvedli pozornost vašeho mozku od toho, čeho se děsíte a čeho se bojíte. To znamená, přes to slůvko dost a přes ten příklad, nebo například přes odpověď na nějakou otázku, nebo někdo rád maluje, takže třeba si bere tři pastelky a snaží se namalovat nějakou mřížku, kde se musí střídat barvy a nemůžou jít stejně za sebou. Je to jedno. Vymyslete si nějakou vaší malou pomůcku, která zaměstná váš mozek. Protože pokud vy dokážete odvést jeho pozornost v tu danou chvíli, ať už čekáte na ten pohovor, na tu zkoušku, nebo na toho chlapa nebo ženskou na tom rande, vy můžete odvést pozornost a můžete to dělat i na nemocniční chodbě. Pamatujte si, pokud dokážete stáhnout pozornost z toho, co ve vás vyvolává stres a napětí, tak v tu chvíli se vaše napětí ve vašem těle uvolní a pak tam můžete vizualizací vsunout cokoliv dobrého, cokoliv prospěšného. Můžete vidět sami sebe, jak odcházíte z té zkoušky, jak jste rozesmátí a máte dobrý výsledek. Můžete vidět, jak ten člověk, za kterým jdete, se uzdravuje. Můžete vidět, že vaše ratolest jede na kole a že zvládá jakoukoliv rychlost. Nevidíte, jak padá z toho kola, což my rodiče tak často máme. Víte, zkuste tuto jednoduchou pomůcku. Přijměte tezi, že my všichni jsme si rovni. Je úplně jedno, koho definuje jakákoliv nálepka, kterou vymysleli lidé. A stejně tak přijměte tezi, že ať se děje cokoliv ve vašem životě, tak nikdo nemá právo na to definovat to, co se vám bude dít a jak vy se budete cítit. To rozhodujete vy. A pokud toto pochopíte a naučíte se v tu danou chvíli, kdy se něco děje, říct dost a vytáhnout svůj papírek, na kterým bude vaše pomoc. Mimochodem, mnoho z vás mi píše, že metoda žlutý slon funguje, ale někdy v té krizové situaci je třeba opravdu ten mozek extrémně zaměstnat, než tu metodu nasadíte. Já vám doporučuji papírek s tím příkladem, je to ideální. A nebo s něčím, co víte, že vám dá práci a musíte se nad tím zamyslet. Pokud to dokážete a začnete to ve vašem životě používat, tak tato maličkost dokáže váš život měnit k lepšímu. Protože to, kdo vy jste, je naprosto zásadní tady na té cestě a rozhodně nejste ňoumové, lajdáci, nejste někdo, kdo něco neumí, nejste někdo, komu něco nikdy nepůjde, nejste někdo, že jste na něco starý nebo moc mladí. Ne. Vy jste bytosti, které tvoří tyto světy. Jste energie, jste vibrační energie a pokud vy se rozhodnete, že právě teď tak, jak stojíte a jak se díváte, svůj život změníte a nebudou se vás dotýkat tyto věci, které vám do mozku implantuje vaše okolí den za dnem, měsíc za měsícem, dokud vy se necháte, tak se váš život začne odvíjet úplně jinak. Takže dneska stojíte tady a jdete doleva. A přesně teď se můžete sem vrátit a jít doprava. A to rozhodnutí je jenom na vás. Já vám moc držím palce, aby se vám to povedlo a
Pokud vás zajímají nějaké informace, tak se zeptejte do komentářů a já vám dám k záznamu tohoto vysílání odkaz na podpůrnou stránku na mém webu zdarma a též na klubovou cestu, na kterou se tak často ptáte. Jsem tady s vámi, mám vás moc ráda a mějte se krásně.